Podzimní výlov chystají i rybáři z vojenských lesů a statků. Tentokrát se milovníci ryb a rybářského řemesla mohou těšit na sobotu 28. října a vydat se dokonce do vojenského prostoru Boletice. Letos můžeme pozvat všechny krumlováky, ale nejenom krumlováky, všechny lidi z okolí na zajímavý výlov rybníka Dolanského, což je nedaleko Českého Krumlova u Kájova, kde jsme připravili samozřejmě klasické tradice rybářské, ale i doprovodný program. 16-hektarový dolanský rybník je na Boleticku druhý největší a rybáři očekávají, že letos vydá 200 metráků ryb. Doufám, že vylovíme také slunce, které tam máme, ale není tak veliký, třeba jako mají v Třeboni. Přesto k prodeji budou další ryby, jako je amur, dravá ryba, popřípadě lín. Ryby tady prý letošním suchým létem nijak neutrpěly. Ryba by měla být pěkná, dělali jsme nějaké letní odlovy a už z toho víme, že budeme moct nabídnout rybu jak větší, to znamená třeba i 5-kilovou, tak i menší ryby, třeba pro to, kdo si bude chtít odnes jenom menší rybu, takže sortiment bude veškerý k dispozici. Zdejší hospodáři naznačili, jak to bude s cenou kapra na Vánoce. Ekonomika je jednou z zásadních záležitostí hospodářů. My se přikláníme k tomu, že bychom nechtěli příliš zdražovat tu rybu, ale je možné, že ta vánoční ryba bude o nějakou tu korunu přece jenom dražší, ale jsou to jednotky korun. Kromě sledování práce rybářů u dolanského rybníku jsou zejména pro rodiny s dětmi připraveny i další aktivity. Určitě zaujme výklad o rybářství, ukázky živých ryb nebo lesní pedagogika. Nebudou chybět ani rybí speciality. Ski areál Lipno je v těchto dnech v plné přípravě na zimní sezónu. Investice půjdou do desítek milionů korun. Na svazích se opět vyřádí rodiny s dětmi, začátečníci i zkušenější lyžaři. Přípravy na zimu znamenají připravit i po technické stránce areál. Momentálně pracujeme na lanových drahách. Repasuje se převodovka na lanové dráze jezerní, ale také se zkracuje lano, které se po několika letech protáhlo a bylo potřeba ho zase zkrátit na tu potřebnou délku. Dělají tyhle ty práce všechno vaši lidé, vaši technici? Z velké části na tom pracují naši lidé, ale právě třeba na zkrácení lana si najímáme specialistu, který je jeden z mála v Evropě a který je na to zaměřen. A co na sjezdovkách dochází také k nějakým úpravám, třeba ten terén nebo nějaké technické záležitosti? Momentálně připravujeme prodloužení skikrosové dráhy, která bude mít v letošní zimě 1250 metrů. A také rozšiřujeme snowpark, tak aby bylo více prostoru pro začátečníky i pro pokročilé. A přesunuli jsme měřený slalom, který bude letos na sjezdovce k Jetimu. Letošní investice do novinek přesáhnou ve ski areálu 45 milionů korun. Jedním z témat nadcházející sezóny je také bezpečnost a komfort. Na Lipně, ale především pro rodiče a jejich děti, chystají na zimu ještě více zábavy na sněhu. Nakupujeme i novou techniku, takže na zimu bude nová rolba a zároveň se připravuje zlepšení a modernizace zasněžovacího systému. Zasněžovací systém už v areálu čítá 60 děl a dokáže připravit sjezdovky během prvních mrazů. Ti, kteří už teď oprašují lyže, určitě netrpělivě sledují kalendář i teploměr a těší se na první jízdu. Vše záleží na těch klimatických podmínkách, ale my jsme připraveni hned s prvními mrazy rozjet ski areál. Věříme, že to bude opět na začátku prosince, tak jako se povedlo v té minulé sezóně. Náměstí ve Vyšším Brodě na Českokrumlovsku na jaře už pár let pravidelně rozkvétá barevnými krokusy. Nápad si přivezla Romana Ouředníková kdysi z Anglie a podařilo se jí ho uskutečnit. Navzdory deštivému podzimnímu počasí se i letos sešla řada dětských i dospělých dobrovolníků a cibulky krokusů s jejich pomocí rychle mizely v zemi. Mě to sázení krokusů hodně baví, jakože prostě pomáhám tady té přírodě a baví mě to. Za minulé roky se podařilo vysadit 1170 cibulek sněženek, 1540 ladoněk a 6210 cibulek krokusů. Letos k nim přibylo dalších 1500 vžíhané bílofialové, fialové, žluté a bílé barvě.
Zakoupeny mohly být i díky 3000 finančnímu příspěvku města. To se rozhodlo podpořit dobrou věc už 6. rokem. A proč mají největší podíl v květinové výsadbě právě krokusy? Krokusy proto, protože je to úžasná barevná jarní rostlina a my jsme cítili to, že park, než se zazelená, je šedý, monotónní a ten krokus byla úžasná volba z toho, že ten park se rozkvete, je barevný a potěší nás. Zdá se, že nápad zaujal i místní, kteří se do akce postupně zapojovali. A nebylo to prý ani příliš složité. Máme spoustu dobrých kamarádů, kteří tento nápad přivítali jako úžasnou myšlenku, připojili se a kamarádi mají kamarádi, takže se to nabalovalo a máme úžasnou partu lidí, kteří se schází už 8. rokem a je to úžasná akce. Rozkvětlý park v centru města má na jaře velké množství obdivovatelů, ale bez nadšených cibulky sázejících dobrovolníků by taková barevná krása vůbec nerozkvetla. A jak potvrzuje jeden z místních, akce sázení má přece mnohem větší dosah. Je to krásná věc, děláme něco pro město. Přišla s ním Romana, úředníku, krásný nápad a každý rok se tady sejdeme, nějaký to pivo vypijeme. A je to bezvadná akce kamarádů a děláme něco pro Brod, no, to mi rádi. Tak až budete na jaře třeba jen projíždět Vyšším Brodem, zastavte a pokochejte se barevným krokusovým kobercem a možná si řeknete, že něco podobného byste mohli zkusit i u vás. Obliba lyžování v Česku je mimořádná a tak je velká poptávka také po službách lyžařských škol. Skisku Lipno už teď hledá do svého týmu instruktory lyžování, kterých se tady za sezónu vystřídá skutečně mnoho. Na ten provoz lyžařské školy je potřeba kolem 170 instruktorů a my momentálně scháníme 70 nových. Lyžařská škola své instruktory vybaví vším potřebným. Lyžaři dostanou lyže, snowboardisté prkna, samozřejmostí je oblečení. Pro studenty může být výuka lyžování vítanou zimní brigádou. Než se instruktoři postaví na svah se svými svěřenci, musí sami projít výcvikem. První instruktorský kurz se letos koná od 8. do 17. prosince. Další kurz, který je rozdělen do 4 víkendů, bude probíhat v lednu následujícího roku. Kandidáti na pozici instruktora nemusí umět lyžovat úplně skvěle. Všechno se v kurzu naučí. Měli by ovšem mít chuť pracovat s dětmi a ideální je také znalost cizího jazyka. Zájemci o práci lyžařského instruktora se samozřejmě mohou podívat na podmínky na webových stránkách lipno.info. Volná místa jsou před sezónou na Lipně i v půjčovně lyžařského vybavení nebo na pozici obsluhy lanových drah či obsluhy pohyblivých pásů v dětské části ski areálu. Srpnová bouře, která i na Lipensku způsobila škody v lesích a problémy s dodávkou elektrického proudu, stále ještě komplikuje na některých místech vstup do lesních porostů. Stromy padaly také kolem Frimburku a omezují tak i jednu ze zdejších oblíbených atrakcí. Jsou to naše single trailové tratě, které máme tady na Martě v tom našem volnočasovém centru a bohužel nám taky polomy znemožnily bezpečnou jízdu a nejenom než to uklidíme a i teď odstraníme všechny ty zlomy, bohužel musíme konstatovat, že se tam zatím nesmí. Nikomu to nedoporučuji a dejte nám prosím čas, aby jsme to dali do pořádku, ale chceme mít tu bezpečnost na prvním místě. Přesto si vyznavači méně adrenalinových zážitků mohou do Frimburku zajet a užít si tady třeba příjemný podzimní víkend na rybách nebo na kolech. Právě na ten klid, na ten posezónní klid, ten úplně jiný, jestli mi rozumíte. To léto je prostě opravdu stresová záležitost, chtě nechtě, ale teď je to pro ty lidi, kteří mají rádi klid a ten tady na tom Pošumaví, na tom Lipensku, zrovna ve Frimburku, můžou krásně mít a můžou ho načerpat tady prostě docela i dostatek sil.